Dámy a pánové, pojďme si užít start posledního dnešního závodu, druhého závodu FIA European Truck Racing Championship. 55 Hana Vlacko, 33 David Vršecký a 9 Franky Vodiček. Navíc do té problematické kolize se tam dostal i vedoucí závodník letošní bodové klasifikace do Lesky. Takže dneska se Maďar dostali na cíli. Samozřejmě mají to důvod, protože tento závodník vybyl a výbornou pomocí závodě, ale závodě se nám vlastně bavili.
sledujeme ten velmi krásný náskok českých jezdců. Sami teď můžete pocit Meritor, víte, oba táče Blackliner, Blackliner, za nimi Norbertkiš, Norbertkiš, páté pozice, začíná čtvrtou závodnici Ellenler a je jí pěkně po krku, žádná gentlemanská jízda. Maďarský závodník chce co nejvíce bodů. Teď se pojďme podívat opět do prostoru pod hlavní tribunu. Už do 6. kola najíždí tandem českých reprezentantů Adam Lacko, David Ršecký. Tady jsou. Adam Lacko má náskok zhruba 5 vteřin před Davidem Vršeckým. David Vršecký se ale musí mít na pozoru, protože za ním jede Jochen Hahn a už navíc překonal Ellenler. A na Davida Vršeckého začíná útočit Jochen Hahn. Tak Davida Vršeckého nebudou čekat v žádném případě příjemné okamžiky. Blíží se k němu výhodnými kroky Jochen Hahn a také Norbertkiš. Tak držme palce. David Vršecký, který je v rekonvalescenci po operaci kolene a dnes ještě měl technické problémy na startu se zadní částí svého tábora.
specializovaný Saša Les projíždí právě kosty. No a tady má ještě na poslední, úplně bezprostředně posledním místě problémy Prince Summerfield. Čísle 31, ale teď předjede díky penalizaci. My jsme v předposledním 10. kole. Ten náskok Adama Laska už je téměř 8-9. Adam Lasko a jak to vypadá Adam Jochenan odvolává to je zajímavé, když si vezmeme, že Jochenan patří mezi nejzkušenější jezdce a Norbert Kiš, který na něj útočí, je tím největším suverénem letošní sezóny, kterému to prostě letí jako raketa, tak tenhle souboj bude ještě pěkně ostrý, pěkně první. Pojďme se na to podívat do prostoru pod hlavní tribunu do posledního kola výští Adam Lasko. David Vršenský a pozor, takže Adam Lasko jede se 7,5 metrovým náskokem v posledním kole pro vítězství. David Vršenský má náskok před dvojicí Jochenan, Norbert Kiš 0,25. Neustále sobě nechci bránit třetí místo. Ale Jochenan stále třetí místo a v toho bude David Vršenský povolí trošku této rulici. Vypadá to možná, nechce to zakřiknout, ale vypadá to Česká na kapu. Adam Lasko včera nejprve vybojoval bronz. Odpoledne ve včerejším druhém závodě to bylo stříbro a dneska se dočká také zlata. Bude mít kompletní sbírku medailí z letošní Czech Speed 2015. Tady je vidět,